Krasný nebo vole. Michal končí. Píči Coronation War. Taký šatek přes prdel. Dobré, tak co chcete jí teda porobit? Striky nebo co chcete? Ten Mars, jestli ten Merkur, jestli mi to zrobíme. A pak na ten Mars a uděláme ten Exodus, ne? Michal, jestli ty chceš něco dělat? Já se potřebuji vycát. Poprvé. Za druhé, potom potřebuju na Marsu pobít právě tím Ikrolosem ještě nějaké kabaly. Precisionem. Tak já vím, že kabalové jsou piču na tom, na Rasputinovi. Oni jsou v Lost Sectoru, tam je Lost Sector. A jinak nevím, no. Jo, tam je plný Lost Sector. A jinak dál nevím, co tam mám. Vím, že tam mám něco na strajky. Čiže změním si barvu, piču, bo vypadá jako kuzerán. Tady, černá, jasné. Jasné, to vypadá. Tohle si dáme. Tak jo. To zrobíte jí. Ale já jsem si dal novou emotku jí. Jo, to je tohle. Ale to je prostě modrá emotka, úplně šura, ne? Ale... prostě kuče mám tam. Čeká, tady. Znovu jsem si dal South Bay. Už mi chyběl, dlouho jsem ho neměl. Teď si zacinkám a tady si zahraju. A to je dobré. Ne, už nechci hrát, počkat. Dáme něco jiného. Co nebylo dlouho, hej? Co zase nebylo dlouho? Čajček? Ne, čajček ne. Chce nějaký taneček. Taneček to chce. Musíš se postavit, jak jsou ty nohy. Musíš dopředu, se podívám. Jsi 30, píčo. Dívám se dopředu. Píčo, jo, tady. Pup. Tak. Nice. Když se podíváš ještě na Lukáš, co jsem dělal za hovna. A pak to klidně můžeš pustit, já se to klidně můžu podívat. Ne to tak. Teď jsi zhůla jen si ty, kámo. Tak to uvidí, tak myslím, že je jemnej. Oh, what's up? A ty tam píče, ty vole, my berem drogy. A já už jsem na brufenu. Kamo, ty jsi na tiktaku, vole. Jsem na tiktaku? Tam jsi dobrý armor, ale píče, vypadám úplně strašně. Nemám tu emotu, no ten stojíš. Pojďte k nám přidá, dej. Nemám. What the fuck? Já jsem to zrovna vypnul to jméno, vole. Jak já to vypnu a vidím tebe, jak prostě Sparta! Sparta! Mám si zaučil, co? Dobre. Jaj, ale pečka, tohle uložím.